Ahoj, vítám vás u mého dalšího videa. Dnes bude řeč o dost čerstvém případu. O Silvestrovském večeru 2022 se manželé Brian a Anna Volšovi rozhodli uspořádat u sebe doma menší posezení. Byla to pouze malá Silvestrovská oslava, na kterou pozvali svého dobrého přítele, se kterým si dali večeři, byli, povídali si a o půlnoci si dali novoroční přípitek. Volšovi bydleli v klidném pobřežním městečku Kouhéset, vzdáleném 22 mil jeho východně od Bosnu, které je podle stupně kriminality bezpečnější než 98% měst Spojených států amerických a jedná se v podstatě o bohaté předměstí Bosnu. Tento vzdělaný, bohatý a na první pohled šťastný pár, ale nebyl tak dokonalý, jak by se mohlo zdát. V manželově minulosti můžeme nalézt mentální problémy, kriminální činnost i výhrušky násilím. Na druhou stranu jeho manželka je přátelská, chytrá a úspěšná žena a matka tří dětí, která má velmi úspěšnou kariéru, díky které si celá rodina mohla dovolit nákladný život. Možná právě její ohromný úspěch mohl vést k nespokojenosti jejího manžela, který se oproti ní cítil méně cený. Tedy až do časných raných hodin nového roku 2023, kdy byla Anna naposledy viděna živá. Tento případ v posledních pár týdnech přitáhl mezinárodní pozornost. Jeho vyšetřování sice stále probíhá, ale už bylo zveřejněno mnoho informací. Stopy, které našla policie, odhalení od rodiny a přátel a pár opravdu šokujících detailů a potenciálně usvědčujících důkazů. Anna Volš, zasvobodná svobodná Anna Ljubičič, se narodila v Bělehradu v roce 1983. Vyrostla v Srbsku a v roce 2005 odjela studovat do Spojených států amerických, kde nakonec zůstala a získala dvojí občanství – americké i srbské. Anna původně studovala francouzský jazyk a literaturu na Bělehradské univerzitě, ale poté se ve 23 letech odstěhovala do USA, kde studovala hotelový management na Cornell University v New Yorku a tam také získala magisterský titul. Poté pracovala na několika řídících pozicích ve velkých hotelových řetězcích a v jednom z těchto hotelů potkala i svého budoucího manžela Briana Walsh. Poprvé se s ním setkala v roce 2008 a v té době byla ještě provdaná za svého prvního manžela Marka Nipa. Anna později uvedla, že s Brianem se jednalo o lásku na první pohled. Nicméně se svým prvním manželem se rozvedli až v roce 2014. O rok později, v roce 2015, se Anna přestěhovala za Brianem do Bostonu. V ten samý rok se zasnoubili a vzali se a o rok později se jim narodil první syn. V době ani na zmizení už měli s Brianem tři syny ve věku dvou, čtyř a šesti let. Na svých obrazovkách teď můžete vidět Anin příspěvek na Facebooku, který zveřejnila v roce 2016 ku příležitosti oslavy Valentína. Píše v něm, že už je to rok, co opustila své přátelé a kolegy v DC a co se přistěhovala do Bosnu. Píše, že začala novou práci a nový život. O vztahu s Brianem napsala. Během let jsme spolu překonali mnoho překážek. Všechno stálo za to kvůli tomu, kde jsme teď. Hodně lásky mému Valentínu. A tím Valentínem samozřejmě myslí Briana. Anna byla hlavním živitelem rodiny. A to i přesto, že Brian pochází z bohatých poměrů a studoval na těch nejlepších univerzitách. Navzdory tomu se mu v kariéře příliš nedařilo a navíc se dostal do několika právních sporů. V roce 2021 se Brian u soudu přiznal k podvodům spojeným s prodejem falešných uměleckých děl. Kvůli tomu byl ještě v době ani na zmizení v probační době. Čekal na vynesení rozsudku v domácím vězení. Dalo by se říct, že byl stíhaný v domácím vězení. To domácí vězení, nebo spíš domácí vazba, je, je částečné, protože Brian má přesně určený rozvrh na vycházky. V některé dny má pár hodin, kdy může vykonávat určité činnosti, ale má opravdu pevně stanovené, v jaký den a čas může jít na nákup. A potom má zase vyhrazené jiné časové okno pro odvoz dětí do školy a tak dále. A musí to dodržovat. Na druhé straně, Anna často nebyla doma. Z kraje roku 2022 totiž přijela pozici provozní ředitelky v realitní společnosti Tishman Spire ve Washington DC. Každý týden odlétala do Washingtonu za svou prací a na víkendy létala zase zpátky domů. Ve Washingtonu si Anna pořídila i dům, ve kterém přes týden bydlela. Pokud se podíváme na Anin Instagram, můžeme vidět úspěšnou ženu a její dokonalý život. Člověk by podle toho řekl, že měla všechno. Byla krásná, inteligentní, měla dobrou práci, vytříbený vkus, manžela a tři zdravé děti. Opravdu se zdá, že žila sen mnoha žen. Aná byla podle všeho společenská žena, která byla mezi svými přáteli a spolupracovníky velice oblíbená. Její kamarádka o ní řekla.

Takže prý se volšovy hádali, protože Anna chtěla bydlet v DC, jenže Brian měl kvůli těm již zmíněným podvodům domácí vězení v Kouhéze v Massachusetts a musel v něm být až do vyslechnutí rozsudku. Jenže Brian to slyšení o určení trestu oddaloval, jak jen mohl. Takže. To bylo pro Anu náročné, protože chtěla být se svými dětmi. Nechtěla odlétat na pět dní v týdnu pryč do DC. Chtěla tam bydlet a vracet se každý den zpátky za dětmi domů. Takže ohledně toho bylo v domácnosti Volšových dusno. Toho osudného silvestrovského večera se k Volšovým připojil ten jejich přítel Jem Mutlu, aby si s nimi připil na nový rok. Jem byl původně kamarád Briana, se kterým se seznámil před lety na kurzu vedení týmu. Přes Briana se ten muž potom seznámil i s Anou a s přátel se s ní. A dva roky byl dokonce její zaměstnavatel, přičemž zůstali dobrými přáteli i po jejím odchodu z jeho firmy začátkem roku 2022. Jem ve svém vyjádření uvedl, že Brian ten večer pro všechny připravil skvělé jídlo. Objímali se, slavili a připíjeli si, Prostě dělali typické věci, které děláte na Silvestra. Do nového roku se všichni moc těšili. Domů, Jem odešel někdy mezi jednou hodinou a půl druhou ráno. Podle Briana se dalšího dne ráno Anna zbalila. Políbila ho na rozloučenou a řekla mu: Ať jde klidně ještě spát. Měla zabukovaný let do DC na 3. ledna, ale Brian vypověděl, že když ho Anna na nový rok probudila, řekla mu, že má něco urgentního v práci a musí tedy odletět dříve, než původně plánovala. Pro své časté cesty na letišti vždy využívala nějakou taxislužbu typu Uber a ten den odjela na letišti mezi 6. a 7. hodinou ráno. Ale Anna se toho rána na letišti neukázala a nenastoupila ani na svůj původní let 3. ledna. Ve středu 4. ledna v 11.45 dopoledne kontaktoval ani zaměstnavatel Tishman Speyer policii a nahlásil její zmizení s tím, že už kontaktoval jejího manžela, ale ten o ní několik dní také neslyšel. Brian kontaktoval policii ten den také, a to v podobném čase jako její zaměstnavatel, ale o něco později. A to je divné. Je to jedna z prvních věcí, které jsou podezřelé. Proč Anino zmizení Brian nenahlásil jako první. Ohlásil to až potom, co mu zavolal její zaměstnavatel. Skoro to vypadá, jako by to udělal až když musel. Potom telefonátu na policii Brian začal obvolávat i Aniny přátele, aby zjistil, jestli se náhodou někomu neozvala. Ale nikdo prý o ní neslyšel od rána 1. ledna. V záznamu zprávy, kterou zanechal Brian v hlasové schránce pro kamarádku své ženy, vysvětluje,

A opět. Není trochu divné, že Brian volal těm přátelům až potom, co zatelefonoval na policii. Většinou lidé dělávají předtím a až když vyčerpají všechny možnosti, obrátí se na policii. 6. ledna se kouhesecká policie obrátila na veřejnost a žádala o jakékoliv potenciálně užitečné informace, které by mohly pomoci Anu nalézt. Na tiskové konferenci sice policie uvedla, že Anna měla na letiště odvoz ze svého domu, ale později potvrdila, že neexistují žádné důkazy o tom, že by Anna na letiště odjela. Žádná z taxislužeb neměla záznamy o vyzvednutí na její adrese a ani se nenalezly žádné záznamy na bezpečnostních kamerách, které by naznačovaly, že Anna to ráno opustila dům Během 6. a 7. ledna policie zorganizovala pátrání v lesích poblíž ani na domu. Oblast byla opravdu důkladně pročesávaná a policie hledala stopy čehokoliv, co by mohlo napovědět, co se s anou stalo. K pátrání bylo nasazeno 20 vojáků a 3 kinologické policejní týmy zaměřující se na prohledávání terénu a záchranu osob za využití cvičených psů a také policejní helikoptéra. Prohledali také blízký potok a ohledán byl i bazén Volšových. Ale po dvou dnech bez nalezení jakéhokoliv vodítka policie oznámila, že pátrání ukončují. No a samozřejmě, že policisté Briana vyslechli. Podle něj první leden, tedy den, kdy Anna zmizela, probíhal jako obvykle. Odpoledne k ním domů dorazila chůva a potom Brian kolem třetí hodiny odpolední opustil dům, což měl předem domluvené v rámci probačních opatření. Odešel prý, aby nakoupil potraviny a poté jel navštívit svou matku do města svém Scott, kam jel asi hodinu autem. Původně měl Brian povoleno opustit ten den dům, protože u nich měla nějakou dobu jeho matka bydlet. Byla po operaci a Brian o ní měl pečovat. V tento den měl tedy povoleno odvést je zpět domů. Ve své výpovědi ale uvedl, že matce už bylo lépe a proto od nich odjela už dříve sama. On se ale rozhodl vycházkového času využít a alespoň ten den navštívit. Za zmínku stojí, že Brian si ten den sebou nevzal svůj telefon, protože ho prý ztratil předchozího dne. Bez svého telefonu a GPS se prý po cestě ztratil a proto byl mimo domov déle, než původně předpokládal. Řekl, že byl u matky asi 15 minut. A poté jel nakoupit nějaké potřebné věci do dvou různých obchodů. Do supermarketu Whole Foods a do lékárny CVS. No ale po tom nákupu se Brian bez GPSky ztratil a domů do kouhé setu se vrátil nakonec až kolem 8 hodiny večerní. Vyšetřovatelům trvalo několik dní vystupovat a ověřit Brianu v pohyb, tak jak ho popsal. Zkoumali hodiny videozáznamů z obou zmíněných obchodů, ale nenašli vůbec nic. Brian nebyl na videu ani z jednoho z těchto obchodů. Jeho sebevědomí a podrobný popis toho, co dělal v den, kdy jeho žena zmizela, byl naprostá lež. A když měla policie v ruce důkazy o Brianových lžích, mohla ho zatknout pro maření vyšetřování, což se stalo 8. ledna 2023. U soudu bylo poté 9. ledna řečeno, že nesrovnalosti v jeho výpovědích způsobují průtahy ve vyšetřování. Brian od tohoto dne zůstal ve vazbě i přestože uvedl, že je nevinný. Jeho kauce byla vyčíslená na 500 tisíc dolarů. Další slyšení bylo naplánované na 9. února 2023. No a osmý den od Anina zmizení byl také prohledán jejich rodinný dům v Kouhésetu. Na rozdíl od neúspěšného pátrání v lesích se uvnitř domu nacházely zásadní stopy. Ve sklepě policie objevila stopy krve a poškozený zakrvácený nůž. My prozatím prostě nevíme, jestli ta krev, co se tam našla, byla Anina, ale mnozí věří, že přesně tak tomu je. Zatímco byl Brian držen ve vazbě, policie začala zkoumat také data z jeho telefonu ten nakonec nebyl tak úplně ztracený. On řekl, že mu ho nejspíš vzal jeden ze synů při silvestrovské párty a schoval ho. Později ho prý našel pod polštářem jednoho z chlapců. Data z Brianova telefonu mimo jiné ukázala, že cestoval do míst, o kterých se policii nezmínil. Šlo o místa, která nebyla schválená pro výkon jeho domácího vězení, což mohl být jeden z důvodů, proč lhal. Jak už ale bylo zmíněno, Nebylo to poprvé, co se Brian dostal před soud. V roce 2011 žil nějakou dobu v Jižní Koreji. Původně tam odcestoval na svatbu svého přítele z vysoké školy, ale rozhodl se tam zůstat. Jeho starý známý v Koreji vlastnil rozsáhlou sbírku umění a měl několik kousků, které si přál prodat. Brian v tom cítil příležitost, protože uměl dobře komunikovat. Byl vzdělaný a pocházel z bohaté rodiny a zdálo se, že má všechny klíčové vlastnosti, které by mohl využít ve světě obchodu s uměním. Jeho přítel mu svěřil pár kousků, které chtěl výhodně prodat. Jedním z nich byla čínská soška. Dále skica Kita Heringa, obraz Dollar Sign od Andyho Warhol a dva velmi známé a vysoce ceněné obrazy Andyho Warhol ze sbírky Shadows, z let 1978 až 1979. V této sérii bylo přes 100 obrazů. V roce 2011 mu jeho přítel svěřil tato díla, přičemž jejich tržní cena byla odhadovaná kolem čtvrt milionu dolarů. Jakmile měl Brian obrazy u sebe, okamžitě začal zhánět kupce, ale neprodával jej jménem svého přítele. Ve svém denníku z té doby popsal svůj skutečný záměr tedy získat peníze sám pro sebe. Do deníku si napsal. Mám s tím uměním plán, musím odjet s některými z těch lepších kousků. Doufám, že to zvládnu. Tohle bude riskantní. Během následujících pěti let se Brianovi podařilo opakovaně prodávat Volholovi obrazy několika kupujícím po celém světě. Začátkem roku 2011 Brian zapsal všechny Warholovy obrazy do aukční síně Christie's v New Yorku, ve které prodal Dollar Sign za 40 000 dolarů. Ale obrazy ze série Shadows se mu výhodně prodat nepodařilo. Později toho roku si najal falzifikátora, po kterém chtěl, aby mu udělal několik kopií původních obrazů Shadows, přičemž mu tvrdil, že potřebuje kopie obrazů pro účely pojištění děl. Pak tyto kopie začal prodávat jako originály. FBI později některé z těchto jeho obchodů vystopovala, ale ne všechny. V září roku 2015 uzavřel smlouvu o prodeji obrazů ze série Shadows s uměleckým konzultantem v Paříži za 145 tisíc amerických dolarů. V roce 2016 zaplatil dalšímu padělateli, aby vytvořil další kopie. Tomu už dal pouze složku s detailními fotografiemi originálního díla. Proto se FBI domnívá, že originál v té době už někomu prodal. Později toho roku se tyto obrazy objevily i na eBay. Brian je nabízel za 100 tisíc dolarů a tvrdil, že jsou z jeho soukromé sbírky. Tentokrát je však prodal odborníkovi s uměním z Kalifornie, muže jménem Ron Rivling, který byl odborníkem právě na dílo Andyho Warhol. Ron zaplatil Brianovi 80 tisíc dolarů poté, co mu Brian online poskytl přesvědčující dokumentaci dokazující pravost díla. Ron tedy za Brianem poslal pro obrazy svou asistentku. Na záznamu z výpovědi Ron vysvětluje, že jeho asistentka obrazy převzala, ale když je další den uviděl ležet na svém stole, i hned poznal, že se jedná o padělky. Malba byla čerstvá a plátno nebylo vůbec staré. They were on my desk in my gallery the next morning when I arrived, and I knew immediately I could see that the paint was fresh. Um, I tore the back paper off the uh, the frame, saw underneath that the canvas wasn't aged. Po dlouhém dohadování a nahánění dokázal Ron získat od Briana zpět 30 000 dolarů z těch původních 80 tisíc, co zaplatil. Povedlo se mu to právě skrze Anu, kterou našel na internetu a kontaktoval ji e-mailem. Ve své výpovědi se zmínil, že Anna vypadala celou záležitostí velice znepokojená až vystrašená, ale věřila svému muži. Říkala, že její manžel by nikdy nic takového neudělal a dokonce to prý byla ona, kdo přemlouval Briana, aby Ronovi zavolal a domluvil se na řešení. Policie vypátrala, že peníze z padělaného obrazu skončily na kreditní kartě Briana, kde také objevili jeho obří dluhy za časté cestování a návštěvy luxusních restaurací. Brian navíc přerušil veškeré kontakty se svým přítelem z Koreje a obrazy ani peníze mu nikdy nebyly navráceny. Státní zástupce uvedl, že Brianovým motivem byla jeho chamtivost, protože si přál udržet svůj přepichový styl života poté co na padělaném obrazu v Paříži vydělal 145 tisíc dolarů. Se se svou ženou dopřál luxusní nákupy v Pradě, což policie zjistila z jeho transakcí. Znalec umění, Ron, díky kterému byl Brian po pěti letech podvodu odhalen, o něm řekl, že Brian byl ve svém počínání velice vypočítavý a téměř geniální. A že byl za celou dobu jediný, kdo ho napálil. V soudním spise je uvedeno, že se FBI ozvali i další Brianovi známí, kteří tvrdí, že je Brian okradl. Jeho kamarád z Vysoké o něm řekl, že si od něj Brian půjčil 500 tisíc dolarů. To dělá asi 11 milionů korun českých a nikdy je nevrátil. Jiný kamarád o něm řekl, že často rád navštěvoval sešlosti v drahých restauracích a žádal své kamarády, aby za ní zaplatili. Další právní záznamy týkající se Briana souvisejí s jeho nekonečnou právní bitvou, která následovala po smrti Brianova otce, neurologa Tomase Walsh v roce 2018. Když zemřel, byl od svého syna odloučen a nebyli v kontaktu posledních deset let. Jejich vztah utrpěl poté, co Brian údajně utekl s jedním milionem dolarů, který patřil jeho otci. V soudním spisu stojí, že kvůli údajné krádeži jeho syna musel pokračovat v práci i ve věku, kdy už chtěl odejít do důchodu, protože velká část jeho úspor byla ukradena a nikdy vrácena. No a tak chtěl Thomas Bryanovi s tímto odůvodněním ve své závěti odkázat pouze přání všeho dobrého a nic víc. Jenže to lze ověřit pouze z té závěti. Brian je obviněn z toho, že závěť z domu odnesl a zničil. Jeden Brianův bratranec v čestném prohlášení z července 2019 napsal, že právoplatným správcem pozůstalosti je on. Brian podle něj závěť zničil, aby si mohl nechat otcovu pozůstalost. Originál závěti přežil pouze díky fotografiím z mobilního telefonu, které pořídil přítel Tomase Walsh předtím, než Brian Walsh po smrti otce přijel do jeho domu ve městě Hulu. V soudních spisech od federálního soudu v Bostonu stojí, Přítel vyfotil závěť mobilním telefonem, ale neřekl to Brianovi Volš, kterému ho bylo líto. Během doby, kdy Brian působil jako správce pozůstalosti, otce zvládl rozprodat část majetku, včetně šperků, orientálních koberců, čínských váz, auta a uměleckých děl. Mezi nimiž byl i originál Salvadora Dalího. Brian prý kompletně vyklidil otců v dům v hulu a poskytl nemovitost k prodeji. Dále vybral přes 100 tisíc dolarů z účtu svého zemřelého otce a použil je kdo ví na co. Soud nakonec majetek svěřil do rukou onoho bratrance. Mimochodem, Brian se u soudu bránil tím, že se s otcem začal stýkat potom, co se mu v roce 2016 narodil syn. A vyfocená závěť podle něj byla jen pouhým padělkem, jelikož Tomas byl v době jejího sepsání ve špatném zdraví a tak by ji nedokázal napsat. No ale jak jsem již zmínila, příbuzní vypověděli, že se otec s Brianem dál bavit nechtěl a zřejmě tedy nešlo ani o fotografii padělku, když dal soud za bratranci. Soudní dokumenty ale odhalily ještě jednu věc a to jsou Brianovi problémy s psychickým zdravím. V dokumentech jsou záznamy od lidí blízkých Volšově rodině. Ti Briana popisují jako zlostného a násilného muže. Brian také údajně musel ukončit své studium na univerzitě a dlouho se léčil v psychiatrickém centru Austin Ricks kvůli depresi, úzkostem a agresivitě. Odtud byl před pár lety propuštěn. Stejný rodinný přítel, který Briana popisuje jako násilného muže, také tvrdí, že mu Brianův otec jednou řekl, že byl Brian diagnostikován jako sociopat. Tvrdil také, že po asi 12 letech bez kontaktu se svým otcem se chtěl Brian udobřit. Jeho otec ho ale odmítl přijmout zpátky. Citoval Tomase Volše. Jsi Sy můj syn a já pro tebe budu vždy doufat v to nejlepší, ale už se nechci stýkat. Kdybych to udělal, vím, že bych do naší rodiny vznesl chaos. A to nemůžu dovolit. Jiný rodinný přítel uvedl toto. Byly zde nějaké náznaky toho, že je Brian podvodník. Vlastně to byly více než jen náznaky, bylo dost konkrétních případů, ale nikdy nebyl zlý ani agresivní. Brianův ošetřující psychiatr uvedl: Brian se cítí zanedbávaný, nemilovaný a citově poškozený, protože ho jeho rodiče používali jako pěšáka v jejich hádkách. Rodiče ho poslali na internátní školu a poté se dostal na univerzitu. Ve druhém ročníku vysoké školy se však jeho duševní zdraví náhle zhoršilo, a tak musel školu opustit a poté strávit nějaký čas v ústavu pro duševně choré. Jeho deprese, úzkost a vztek způsobili, že nemohl normálně fungovat. Tehdy začal jeho dlouhý boj s duševním zdravím. Dále v soudních dokumentech stojí následující. I přesto, že se narodil do dobře zajištěné rodiny, by se dětství Briana Walsh jen těžko dalo považovat za privilegované. Rodiče ho používali jako pěšáka při svých vyhrocených sporech. Když mu bylo šest, byl vážně napadený dobrmanem, kterého otec přivedl domů jen, aby naštval Brianovu matku. Brian byl od raného věku citově týrán. Přestože byl Brian odloučen od rodiny svého otce, se svou matkou Dianou měl velmi dobré vztahy ve svém dopise pro účely soudu ohledně jeho podvodů se za něj přimluvila. A to s tím, že její syn je jediným důvodem, proč ráno vstává a je jediný, kdo se o ně stará. Po zmizení Any se ale zatím k ničemu nevyjádřila. No takže na začátku roku, když Anna zmizela, byl Brian ještě pořád v částečném domácím vězení s omezením pohybu, kdy všechny jeho cesty mimo domov musí být dopředu hlášeny. Dům mohl opouštět během týdne mezi 8. a půl jedenáctou dopoledne, aby mohl vozit děti do školy. V pondělí 2. února byly ale školy zavřené, protože byly prázdniny. Přesto se Brian v tomto časovém okně vydal pryč. On sám tvrdí, že se jen stavil s nejstarším synem na zmrzlinu a šel zase domů. Policie ho ale zachytila na záznamu z bezpečnostních kamer z obchodu Home Depot, který prodává různé potřeby do domácnosti. Brian má prý na záznamu na sobě černou roušku a modré chirurgické rukavice, ale toto video zatím nebylo zveřejněné. Podle policie Brian v Home Depot nakoupil čistící potřeby, včetně mopu, lepících pásek, také jednorázový ochranný oblektivek, včetně návleku na boty a ochranných brýlí, k belíky, jedlou sodu a sekeru. To vše za 450 dolarů, tedy za téměř 10 000 korun. A platil hotově. A tuto záležitost vyřídil o dva dny dříve, než byl jeho schválený čas na vyřizování pochůzek a nákupů. Tento druh pochůzek měl podle protokolu vyřizovat ve středu mezi 11. dopoledne a půl druhou odpoledne. Zdá se ale, že den poté, co byla jeho žena naposledy spatřena, Brian nutně potřeboval nakoupit čistící potřeby pro velký úklid. A pak o tom navíc ještě lhal policii. Zastavil se i v HomeGoods, tedy v jiných domácích potřebách, a tam zakoupil tři koberce. Policie zjistila, že Brian nakupoval divné věci i v následujících dnech. Zastavil se v TJ Maxu a v Lowe's. V prvním zmiňovaném obchodě zakoupil ručníky, předložky do koupelny a mužské oblečení. Ve druhém obchodě pořídil silikonové stěrky a koš. Na řič přišly i Brianovi aktivity spojené se zbavováním se odpadu. Odpoledne dne 3. ledna 2023 Brian vyrazil na cesty po okolí. Tři minuty před půl pátou byl zachycen na kamerách v nedalekém městě Ebbington. Vyhazoval tam pytel z odpadky do kontejneru u jednoho apartmánového komplexu. Žalobci uvedli, že to vypadá, že ten pytel byl dost těžký, protože se Brian na videu dost jakoby krčí, aby ho unesl. O 21 minut později Briana zabrali kamery u jiného bytového domu ve stejném městě. Z polohy telefonu vyšetřovatelé vyčetli, že 10 minut po páté hodině večerní navštívil město Brockton, kde se též stavil u nějakého bytového domu. Policisté proskoumali záznamy z kamer v okolí a našli záběry Briana, jak tam vyhazuje odpadky do kontejneru. Když policie prohledávala videozáznamy ze svém skotu, našli záběry Briana z 5. ledna 2023 u popelnic blízko domu jeho matky, Policie začala ty popelnice prohledávat a umístila na ně policejní pásky. Po zjištění těchto informací policejní jednotky začaly prohledávat překladovnu odpadu v nedalekém městě Peabody, kam se sváží odpad z okolí. A právě po prohledání této sběrny na odpad se vytratily veškeré naděje, které ještě mohly ani blízcí po jejím zmizení mít. Policie našla v deseti pytlích na odpadky zakrvácené kusy látky, ručníky, rukavice, lepící pásku, pilku na železo, sekeru, koberec, pantofle, boty, čistící prostředky a očkovací průkaz na COVID-19 na jméno Anna Walsh. Dále tam byla nalezená část třetísku, který se shoduje s tím, co Anna nosila a který je k vidění na jedné z jejich fotek na sociálních sítích. Policie informovala o svém záměru otestovat nalezené vzorky krve a porovnat je s krví členů rodiny Volšových. Pozdější forenzní testování určilo, že některé z předmětů, hlavně pantofle, na sobě měly jak DNA Anny, tak Briana a na pytlích na odpad byla nalezená tkáň, již DNA patřilo Aně. Brian byl touto dobou už ve vazbě, zamaření vyšetřování a 17. ledna byl navíc po těchto nálezech obviněn z vraždy své manželky, k čemuž se nepřiznal. 18. ledna následovalo předběžné slyšení, během kterého byl Brian obviněn z vraždy. Během tohoto jednání se veřejnost poprvé dozvěděla podrobnosti o datech, která policie zhromáždila z Brianova ztraceného telefonu a z iPadu jeho syna. Brianova historie vyhledávání je přímo šílená. Díky ní se nám před očima otvírá mysl pragmatického a chladného muže, který se snaží zbavit těla krok za krokem. Včetně až neuvěřitelně konkrétních vyhledávaných frází, jako jak se zbavit 52-kilového ženského těla. No, historie Brianova vyhledávání nám může pomoct lépe pochopit myšlení člověka, který možná právě někoho zavraždil. Už před zmizením Anny si na internetu vyhledával informace o rozvodu a o dědictví. Ale po zmizení prováděl mnohem děsivější vyhledávání. A vzhledem k tomu, že tyto věci s největší pravděpodobností vyhledával až po vraždě Anny, můžeme předpokládat, že to nebyl příliš promyšlený čin. Každopádně víme, že Brian neměl 1. ledna klidnou noc, jak původně tvrdil. Ve 4 hodiny a 55 minut 1. ledna údajně hledal, za jak dlouho začne tělo zapáchat. O tři minuty později do vyhledávače zadal dotaz, jak zastavit rozklad těla. O dvě minuty později v 5.20 hledal, jak svázat tělo. V 5.28 vygooglil, jak balzamovat tělo. Říkala jsem si, jestli takový článek opravdu existuje. A tak jsem si to vygooglila taky a vyjel mi návod na Wikihau i s kreslenými obrázky. Další divnou věc Brian údajně vyhledával po 27 minutách. Přesně v 5.47 do svého internetového vyhledávače zadal 10 způsobů, jak se zbavit těla, pokud to opravdu potřebujete. To je opravdu zvláštní vyhledávání. 10 způsobů, jak se zbavit těla, pokud to opravdu potřebujete, pokud někoho zavraždíte. V 6.25 vyhledal, za jak dlouho po zmizení se dědí. V 6.34 to bylo, můžu vyhodit části těla. V 9.29 se zajímal, co dělá formaldehyd. Mimochodem, to je látka, která se používá ke konzervaci biologického materiálu a k balzamaci lidských těl, takže k tomu se asi dostal kvůli tomu, jak předtím Google tu balzamaci. Ale říkám si, jak to, že chtěl to tělo balzamovat. Jaký k tomu měl důvod? Vypadá to, že nechtěl, aby zapáchalo. Zvudím tak podle toho jeho dřívějšího vyhledávání, ale potom své vyhledávání zaměřil už spíš jen na to, jak se těla zbavit. Takže si myslím, že se ho spíš zbavil. A chci říct, že my samozřejmě zatím s jistotou nevíme, zda tyto věci googlil Brian, ale úprimně, kdo jiný. Tato vyhledávání měla být provedena na tom Brianově přechodně ztraceném telefonu, a na iPadu jednoho ze synů. Ale připomínám, že nejstaršímu bylo šest. Nebo stále je. V 9.34 Brian hledal, jak dlouho vydrží DNA. V 9.59 ho zajímalo zda, lze provést identifikaci jen nějaké části těla. V 11.34 hledal rozkouskování a nejlepší způsoby, jak se zbavit těla a v tu stejnou minutu stihl vyhledat i, jak vyčistit krev z dřevěné podlahy. V 11.56 zadal Luminol pro detekování krve. Opět vám řeknu, o čí jde. Luminol okysličovadlem reaguje na přítomnost železa v hemoglobinu. Při této reakci vzniká modré světlo. Luminiscence. Použití luminolu je účinnou klasickou metodou při zjišťování přítomnosti krve na větších plochách i v případech kdy byla krev umytá. Luminol tedy používají hlavně forenzní specialisté. O více než hodinu později, ve 13 hodin a 8 minut, Brian do vyhledávače napsal, co se stane, když dáte části těla do amoniaku. Ve 13.21 vyhledal, je lepší vyhodit oblečení z místa činu nebo ho vyprat. Uh, mimochodem, dejte mi vědět, co si o to myslíte. Já si myslím, že je rozhodně lepší ho vyhodit. Oh, ale nebudeme mu radit, že jo? Dále bylo z Brainova telefonu zjištěno, že byl 2. ledna v domácích potřebách v Norvelu, kde koupil tři koberce. Tři koberce, ano. A tak ještě trochu googlil. Takže 2. ledna ve 12.45 hledal pilka na železo, nejlepší nástroj pro rozřezání těla. Ve 13.10 googlil. Můžeš být odsouzen za vraždu bez nálezu těla? Ve 13.14 hledal. Lze identifikovat tělo s vylámanými zuby. 3. ledna děsivé vyhledávání na internetu pokračovalo. Mezi časy 13.02 a 13.20 Brian údajně vyhledal následující. Co se stane s vlasy na mrtvém těle? Jaká je rychlost rozkladu těla v plastovém pytli ve srovnání s rozkladem na povrchu v lese? Může jedlá soda způsobit, že mrtvé tělo nebude smrdět? No a odpoledne 3. ledna byl Brian natočený těmi různými kamerami, jak vyhazuje odpadky na všech těch různých místech. Takže tohle všechno je naprosto šílené. Z Brianových vyhledávání můžeme nalézt nejspíš i klíč k tomu, co bylo doposud nejednoznačné. Jeho motiv, 27. prosince 2022 Brian vyhledával, který stát je nejlepší pro rozvod pro muže. Už předtím se ale objevovaly známky toho, že manželství dvojice mohlo procházet nějakými problémy. Anina blízká kamarádka popsala jejich rodinný život tak, že Ana celé dny pracovala ve své vysoké pracovní pozici ve významné realitní společnosti, zatímco Brian byl doma. V podmínce, uh, v domácím vězení. A dělal domácí práce. A ne, není vůbec nic špatného na muži v domácnosti. A to obzvlášť, pokud žena vydělává víc. Každopádně Brian byl v podmínce a měl domácí vězení, takže v jeho případě to bylo trošku o něčem jiném. No a pracovat pryč od dětí pro Anu nebylo jednoduché. Ale nemohli se prozatím odstěhovat, protože Brian měl soudně zakázáno vycestovat mimo stát Massachusetts. Ani na matka, Milanka Ljubičič, ale na manželství její dcery nic zvláštního neviděla. Naopak uvedla, že měla o Brianovi vždy dobré mínění. Řekla o něm, vždycky měl dobrou náladu a vyprávěl vtipy. Byl kuchařem domu. Vždycky pro nás chystal jídlo. I přes zveřejněné důkazy, včetně Brianovy historie vyhledávání na internetu, matka Ani prohlásila, že stále věří, že Ana žije. Uvedla. Ano, viděla jsem to samozřejmě mě to naštvalo, ale prostě tomu nevěřím, protože Brian nikdy nebyl agresivní. Nikdy nebyl naštvaný nebo nedej bože zuřivý. Prostě tomu nemůžu uvěřit. Dodala, že její dcera si nikdy nestěžovala na svého manžela. Nikdy. A řekla, že s párem strávila celkem 16 měsíců během tří mezinárodních návštěv. Ani na matka žije v Srbsku. Takže ona měla za to, že by si za tu dobu, co s párem strávila, všimla kdyby bylo něco v nepořádku. No ale Anna nedávno požádala svou matku, aby ji přijela navštívit ze Srbska, což může být znamení, že chtěla mít doma nějakou emocionální podporu. 25. prosince 2022 své matce napsala Prosím, mami, přijeď zítra. Pozvání matka ale odmítla s tím, že se na cestu potřebuje připravit a tak by mohla přijet nejdříve za dva dny, ale ještě lépe až o několik týdnů později. A na to jí Anna odpověděla, že to nevadí a ať nejezdí, protože už mají s Brianem nějaké plány. Smutné je, že po půlnoci na Nový rok se Anna kolem jedné hodiny v noci snažila dovolat své matce, své starší sestře i své světkyni ze svatby. Ani jedné se ale nedovolala, v médiích se objevují spekulace o tom, že Brian Anu byl. A to údajně kvůli fotce, kterou má na svém Instagramu, na které má Anna rozseknuté obočí. I přesto, že byla fotka zveřejněná v roce 2018, Anna Volš upravila její popisek před pouhými 35 týdny. V době, kdy probíhalo soudní řízení ohledně Brianových podvorů, tedy tuším někdy v roce 2021. Pro účely Brianova soudu a na v té době napsala dopis popisující jeho charakter. Um, opět se za ní samozřejmě přimlouvala, zastávala se ho a mimo jiné uvedla: Brian důsledně pracoval na tom, aby rozbil minulé zvyky své rodiny a všichni se těšíme na novou kapitolu jeho života. To může naznačovat, že Brian ani lhal o důvodech sporu s rodinou svého otce. A všechno tak nějak nasvědčuje tomu, že se Brian víc zajímal o manželčino nemalé jmění, než o řešení partnerských problémů. Několik dnů před jejím zmizením totiž také vyhledával, jak dlouho člověk musí čekat, než dostane dědictví. A ani no jmění bylo poměrně velké. Od roku 2018 prodala nejméně čtyři nemovitosti v hodnotě více než 2,7 milionů dolarů, a vlastnila portfolio nemovitostí v odhadované výši 1,8 milionů dolarů. Přičemž Brian nikde nefiguruje v dokumentech jako spoluvlastník. Státní zástupce státu Massachusetts věří, že Brian chtěl opustit manželství, ale nechtěl přijít o bohatství své ženy. Hlavním motivem prý byly peníze. Případ vedený proti Brianovi Volšovi za vraždu jeho manželky se zdá být důkazně silný i přesto, že stále nebylo objeveno její tělo. Většinou to u takových případů trvá mnohem déle, než někoho obviní z vraždy. No a nedávno vyplula na povrch ještě jedna věc. Téměř dekádu předtím, než Anna Volš zmizela, nahlásila na policii muže, který se později stal jejím manželem. Oznámila, že vyhružuje jí a jejím kamarádům, že je zabije. Ano, v roce 2014 Anna nahlásila brájena za to, že jí vyhrožuje po telefonu smrtí. To bylo v době, kdy ještě bydlala ve Washingtonu. Bylo to v roce 2014, tedy v roce, ve kterém se oficiálně rozvedla se svým tehdejším mužem. Případ byl nakonec uzavřen potom, co Anna odmítla spolupracovat na obžalobě. Prostě, prostě naprosto odmítla spolupracovat. O rok později si Briana i přes tohle všechno vzala. Pátrání po Aně stále pokračuje. Jedna z posledních věcí, které po sobě zanechala, byl vzkaz pro jejího manžela na krabici šampaňského, která zůstala na Silvestra neotevřená. Anna na ní červenou fixou napsala: Wow, 2022. To byl ale rok. A přesto jsme stále tady a spolu. Udělejme rok 2023 tím nejlepším. Jsme autory svých životů. Odvaha, láska, vytrvalost, soucit a radost. S láskou Ana. Tři synové Volšových jsou zatím v opatrovnictví mesičudských úřadů, ale několik místních rodin se nabídlo, že si je vezmou k sobě, aby mohli zůstat spolu. A údajně se o Aniny děti chce přihlásit i její sestra žijící v Kanadě. I přes poměrně silné důkazy proti Brianovi zatím někteří lidé nevěří v jeho vinu, a myslí si, že se to na ní snaží někdo hodit, protože nikdo prý nemůže být tak hloupý, aby po vraždě své manželky zadával ty v podstatě usvědčující dotazy do Google. Podle jejich teorie je Anna něco jako Gone Girl. Všechno jen nahrála a směje se tomu, jak skvěle to na Briana narafičila. Lidé, kteří nejsou přesvědčení o Brianově vině, vidí jako podezřelé to, že ta divná, uh, Usvědčující vyhledávání na internetu proběhla v době, kdy Brian údajně, dle svých slov, nemohl najít telefon. Takže je podle těchto teorií možné, že to vyhledával někdo jiný. Někdo, kdo mu telefon vzal a potom mu ho vrátil. Dále na videu, kde ta osoba, která má být Brian, kupuje čistící potřeby, uh, má růžku. Takže prý nemusí být vůbec jasné, že je to on. No, ale říkám, toto video jsme my neviděli. Mohl to být prý jen někdo, kdo je mu dost podobný. Nicméně Brian lhal o tom, kde byl 1. ledna 2023. Uh, a nevím, nechci se mi úplně jako teďko vyjmenovávat všechno, co udělal, ale můžu zmínit třeba to, že zavolal na policii až potom, co to udělal ani jen zaměstnavatel. A až potom, co zavolal na policii obvolával známé, jestli Anu neviděli. No, každopádně um, musíme si vzpomenout i na ty vyhozené věci, co se našly někde na té skládce, nebyla to skládka, ale prostě to místo, které bylo tak daleko od domu Volšových. Kdyby chtěl někdo narafičit vyhozené věci s aniným DNA, nejspíš by je nastražil někde jinde. Někde třeba rovnou v domě uh, Volšových nebo v jejich odpadcích, aby měl jistotu, že je policie najde. Ale připomínám, že u Volšových ve sklepě se našla i ta krev a zakrvácený nůž. Každopádně je zvláštní, že Brian ten telefon později našel. Kdyby trval na tom, že je ztracený, stížil by policii práci. Dalo by se říct, že pokud Anu zabil a telefon si nechal, tak uh, proti sobě poskytl usvědčující důkazy je úplně sám. No, a co se tedy stalo? Lidé mají podezření, že mezi Brianem a Anou došlo k nějaké hádce, během které ji ubil. A je možné, že to nebylo zrovna dvakrát plánované. Um, prostě ten akt neplánoval. Víme, že před zmizením Anny googlil informace ohledně dědictví, ale nevyhledával to, jak se zbavit těla. K tomu došlo až potom. Až potom, co ji nejspíš zabil a všechny ty úklidové potřeby si též pořídil až potom, takže to v skutku nepůsobí jako něco, na co se zrovna dvakrát připravoval, i když nějaký ten závan plánování tam je. Brian možná chtěl Aniny peníze, jenže zjistil, že by mu po rozvodu možná nezbylo tolik, kolik by chtěl a tak začal hledat informace o dědictví, ale nakonec zvolil vraždu. Chtěl ty peníze všechny, Každopádně opět opakuji, že i když Brian nejspíš chtěl svou ženu zabít, tak k tomu nakonec asi došlo v nějakém záchvatu vzteku. Je prostě divné, že všechno řešil až po vraždě. Většinou si pachatelé všechny ty informace zjišťují předem a nakupují na to předem. Na YouTube se objevil i muž, který tvrdí, že je Brianův spolužák ze střední. Nevěří v jeho vinu a říká, že některá fakta nesedí a spojuje Anu například i s federálními agenty. Šíří v podstatě takové konspirace a to, co říká, není příliš pravděpodobné. Jiní lidé, ti, co mají Briana za vinného, uvádějí, že Brian byl z vraždy obviněn tak rychle, kvůli tomu, že tkáň nalezená na odpadkových pytlích pochází z orgánů, takže takové vzorky se nemohou najít, pokud oběť není mrtvá. A připomínám, že na těch věcech nebyla jenom tkáň Ani. Bylo tam i Brianovo DNA, takže to ho s těmi nalezenými věcmi spojuje. A opět připomínám, že tyto odpadky Brian musel dovést do popelnice své matky, odkud je poté popeláři dovezli na to místo, kde se našli. Takže není to ani tak, že by tyto věci původně Brian vyhodil do popelnice před svým domem. No a prozatím je to ode mě k tomuto případu všechno. Budu ho pro vás dál sledovat, takže můžete čekat další videa na toto téma. Pokud vám tohle video přineslo užitečné informace, tak mu prosím pěkně dejte like a odebírejte můj kanál. Zapněte si také upozornění na nová videa kliknutím na ikonku zvonku hned vedle tlačítka odebírat. Díky tomu vám neunikneme další video o tomto případu. Pokud chcete, můžete mě sledovat i na mém Instagramu a TikToku, budu vám za to nesmírně vděčná. Všechny odkazy, které byste mohli potřebovat, najdete v popisku videa a bude tam i odkaz na můj Patreon. Pro případ, že je tu někdo z vás, kdo by se chtěl stát mým patronem a získat tak řadu výhod třeba přístup k bonusovému obsahu nebo dřívější přístup k videím. A samozřejmě, že musím poděkovat mým stávajícím patronům, jejíž jména právě teď běží na obrazovce. Jejmenovitě děkuji patronům, kterými jsou Trtulka, MNMK, Erika B, Nikola, itusa 22 Spirit Fury, Tomáš, TV, Maria, Tibor, Marek Ma, Peťa, Lucie, Maru Ran, Rebecca Plex, Evangeline Black, Teresa, Miranda, Sage, Denisa, krátká startka, Natalí, Evženie, Čidži, Markéta, Andrea, Martin, Jitka, Kate von Hell, Kateřina, Mirka a Anna. Všem vám ještě jednou moc moc děkuji za slednutí videa, za lajky a za komentáře a budu se na vás těšit se sem příště.